Hledáte krásné místo k bydlení v přírodě? Nabízíme rodinný dům v Rakově u Přerova. Pozemek má výměru 443 metrů čtverečních. Na pozemku se nachází prostorný rodinný dům s 6 pokoji, garáží a dílnou. Nacházíte se v dojezdové vzdálenosti větších měst a přitom v krásné přírodě Moravy. Okolí nabízí množství výletů, cyklistiky a turistiky. Pro více informací kontaktujte makléře.